Tak čau, tady Tarik, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu z našeho survival světa. A co v dnešním díle budeme dělat, tak... Nejprve Zekir tady zboří ten kamenný sloup, který už je tady z tohohle. Je tady někde už z prvního dílu, co? No. Si pamatuju, jak jsem ti tady tenkrát dával ten quick drop, asi se netrefil. Do něj. No a já tam zkusím udělat tam vzadu, jak je ta hlína, tam je označený náš branchmine, ta časem taky zmizí a zkusím tam udělat nějaký třeba... Proč nějakéž točky? Pršia. A zkusím tam udělat nějaký ohrady pro zvířata, který jsem zase časem někdy natáhneme, možná už to bude v příštím díle, uvidíme a... Já to asi nemusím díl prodlužovat, chceš ještě jako na začátek něco říct? Ne. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 19. prosince, 5 hodin odpoledne, tak stopky běží, za kterou koukám kácí ten sloup a já si nejdřív jdu udělat nějaký chleby, protože tam ty už mě došly a už nemůžu ani utíkat, jak jsem hladový. Ty máš ještě kolik chlebu? Dvě. Tak si pojdeš tak taky dodělat. No, určitě. Já jsem malinko sklízel farmu, takže už máme teďka trošku víc obilí. Takže já si klidně udělám takhle stak chlebu a ještě tady pro Zekira zůstane víc než dost. Takže jedna, dva, tři, výborně stak chlebu. Najím se hnedka. Vedle. No tak já nevím, kde to je přesně. Tak čtí cedulky, ne? Já se nechce. Máš tam cedulku jak chci, ty vole. Já jsem úplně, jak roste naše farma. A výborně. Ke konci dí... Já jsem se taky udělal tak. Ke konci dílu budeme moci dáme sklidit ještě farmu, ale to ještě nedělej, takže co potřeba? Určitě potřeba hodně plotu. Kolik... Vlastně nejvíc máme tohle, že hop, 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 hop. Co jsme takhle třeba 400 taky dřeva. To máme nějaké jedlo ještě. Jo? Chceš ale... steak, pork chop? A ne, to je dobrý, já mám zatím ten stack chlebu, takže zatím dobrý. Však třeba uklid do druhy někam. Kde máme jít? Tady užitečné modropy to třeba zatím dej. Ne. Tak kam to chceš dát? Tak najdi mě. Já mám pocit, že tam ještě na jídlo tady není, takže máme dost taky plotu, to mě rozhodně ještě stačit nebude. Tak to dám tu pazry. Kam? Tu to bude, tu. Jo, tak jsem ještě tak cedulku a napiš tam ještě jídlo s těma šipkama. Já si ještě doberu takhle dřevo. Víš, jak se dělají ty hranaté šipky, ne? No já jsem to věděl, už to nevím. Jako jak máš na klávesnici, tak dáš pravej alt a hnedka nad ní máš ty šipky. Počkej, já pravý. Pravý. Aha, tak to. Kolko tam dám? Tři? A já vidím, že tři. No, tři čárky. Já jsem to věděl, ale jsem to zabudl. Jo, však v pohodě. To jsem tam potom dal, bo víš, ty zatvorky, také je zložené. Co robí, co trvá out, co od V, něč, ne, tak. B a N, to. No, ne, tak to. Jasně. Ale... Tak. A to z koho jsem chcel ještě. Zapadá sluníčko. Pomalu na listě. Je tady ještě točka. Tady jsi nechal ještě shooter? Co to jste nechal ten shooter? Nevím. Takže... Tam je ten náčet, tam... nejdu, tam se tak někdy budeme určitě podívat a... Já to asi udělám. Počkej, já si nejdřív skočím vyspát ten neotravou příšery v noci. Aby je to AFK? Ne. Já jsem se dal AFK, aby si se mohl vyspat. Aha, to jde i takto. Či? Co? Aha, no iba ještě zapadá. Kla. Já jdem pozorovat. OK. Já už s tebou na balkónku pěkně. Jsem s tak chlebou tu. Ne, žádný broadcasting nebude. Žádné přímé vysílání. Já se to vyskrinuju, to je pěkný. Možná mám i náhled do videa. Náhledňák. Tram, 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 tram,
Jaj. Jsi zavřel před nosem. Spi. Tak jo. Stačí. Takže jdeme. Ne, to musíš takto. Hledala, Božko. Jaký kvít čekan, more? Zkusím mu malinko zaslabit si z mikrofonu, slyším tam docela takový... Ty vybereš tady nič. Čekaj, já tady zkusím nějak vytyčit ty poty. Tady to odkopu, mám novou lopatku, že tam mě došla, dělal jsem cesty v nedru a musel jsem těžit písek. Já jsem to minulý děr počul, co jsme hrali tu mapu. To Crypt Kravo. Jo. Jsem do toho počul, a to bylo ticho. Tak bylo ticho, hej? Jau, tyjo. Já mám 14 level, nebo mě, já už chci konečně spojit taky tu dva krumpáče, tyjo, už to já mám 3, já se nestěžujem. Mám žádný jaký nehituju furt. No a? Já ani nemám. Jdem preč. Jdem hrát do jaskyně. Já vím, kde byla tenkrát tu ty řeky. Najdi si řeku a jak byl ten vodopád, tak tam někde byla. Se nechce. Chceš tam zalíst? Ne. Ne, nepreháňaš to? Co? Dobré, jdem kosačkovat. To je spíš vodou, ne? Ať to máš rychlejší. Mě to baví. Nemáš línu? Tady to mě asi nevystačí těch 29 na za... No, mohlo by mě to vystačit na zaházení ty díry. Nemám. A, vystačilo mě to dobré. Takže mám tu u sebe ještě nějaký potom 400 kipotů, takže mě to snad mohlo vystačit. Já nevím, budeme to mít asi potom dohromady, ne? Nebo to chceš mi každý zvíře zvlášť? Počkej, tady je branchmine. Dohromady. Já si taky myslím, takže tady už je branchmine, že tady tu skopu. A kytka blbá. No tak. Hej, už můžeme běhat. Tak se nes. To je jednoduché no, řešení. To zase bohadujem. No jsem se někdo ptal, na co nám bude být farma. A vidíš, jak se osvědčila. Aha, to bude jako také malé. Tak je tu dám aj to tu dole. Tak počkej, tak já to můžu malinko zvětšovat, to nemusí být pravidelný tvar. To uděláme malinko větší. Tak udělám třeba takový výstupek. Tam bude 100 zvířat a bude se to hodit. Právě. Je to jediná kosačka, která vynechává, ale... Je, hlak. Koně. Pozeraj, jak idem. Vůj. No dobrý, ale zase do cesty, mám se na to, ty vole. Dneska se furt překliká. You branch mine, buch. Jsi dole. Oh, fuck. Aha. Jdem kopat. Ne, ještě ne. Já železo. Tak jír. Nenatáčíš. No a, jsem asi bylo železo. Ty vám, já mám malo 9 FPS, jako vůbec mi to nelíbí. No, stěžuje se. No, nelíbí se mi 9 FPS, jako večka. Ty vám mám 3 FPS, co to je? Trrr. Teď já to FPS kujem. Tak jír. V hodě? Ne. Tak to máš blbě. Hej. Ty vám, mi to fakt vadí. Už jim nechce cítíš. Čo? Jo, teraz 80. Jo, ale si dáme při vodku několikrát stěžoval, že má 3. Vodko. No co? Tak si sníž grafiku, ne? Ne, fakt. Chnáku. Hodilo by se ti to, věř mi. Pak bys si na furt nebrečel. Divé. To jsi mi řekl, že mám maximálnu? Jo. Ty jsi takový bázen, že bys to byl schopný. Obětovat to v PSK, abys mohl mít grafiku. Jau. Sorry. To by mi shodil procesor. A nejen to. Všetko. Ty vole. Ej, ty FPSka mě hodně čusně vadí, ty vole, to je fakt hnusný.
A ještě tady ten blbec tady do mě furt šije. Tyve! Goro. Počkej, já ti vezmu sekírku, když nejde. Au, já ti vezmu šarpne s mečom. Jak? Ty já mám 14 minut, já už ty krumpáče chci fakt spojit po čtvrt roce. Já mám 3. Tak musíme si urobit si utarč a forčem, natěžit veľa ohuja, jako já mám na serveri mojom a potom to forčnou vypač. Co to bylo? Aha. Tyhle, lidi, já to musím na chvilku klika pozastavit, protože... What? To se nemůžem odkopat, aha. Protože já mám 6 FPS, a teď se mi to seklo úplně. Čili lidi, já jsem za chvilku tak. Mám stack a pol semírok. Jo. Takže já jsem zpátky, protože FPS se zatím spravil, mám teďka 30, takže... A jdu si uklidit ty věci. Pojď sem. Takže je tady spousta semínek, který se Kyrus nesebral. Takže já to jdu uklidit všechno. My máme navštěvníka, malého pigmena. Kde? No kde asi? Nevím kde. Může být kdekoliv, no, smarkal si ty volky. Při portáli. Ukáž? A jo, už ho vidím, už ho vidím. Kámo, ty tady nezůstaneš. Ne! On se portál. On má enchantovaný golden match, to chcu. Já se už mám, že tam zabiju. No, běžně. Tak jsem to chcel načítat ještě. Mám 300 FPS. Já mám 30. Se já mám 30 teďka, že... Jau? Nevím, co je kanováně hitlo. Já jsem to nebol, lebo... A, mě to portuje. A, ty tak pojďme malý. Tak pojď sem. Takže dřevěné výrobky, uklidíme poty. Je, my jsme ještě dokonce nějaký poty měli. O, z něho nic nespadlo, lebo Golden Nugget. Tak to vem, bude se hodit, potom si to uděláme no za veď, to. Mám. Takže, semínka jsou tady. Ledové hory, cesta k ledové hoře, postavená, na to nič. Kobusto. Tu, vesnice, tu to hleda. Mega Taiga, Beach Forest, Mesa Biome. Kde jsou kytky? No a dělal jsem cesty, no. Hej, já ti poslám tu nuggetku. Kde jsi? Já jsem teďka ve skladu. Tak choď potom ku portálu, já ti pošlem tu nuggetku. Ale přírodně ne. A to je dobrá pošta, prostě zobr, že býváš od třeba 2000 blokov, a ten druhý potřebuje něco pošlet, že přijdeš ku portálu, mu to pošleš. No. Jeden bývá nedery a jeden v normálnom světě. Kde jsi? Už se blížím, už po cestě. Tak já ti už hodím. Ne, já jsem prehodil. A, mami. Aha. Mami. Už se prdu. Už a teraz ti pošlám, ještě něco ti pošlám, hej? No, okej. Okay. Počkaj, toto. Ty já jsem to nestihl zavřít, škoda. A dobrý, mami, podívej. Kolko jsem ti ubral? Švar. Na 3,5. Hej, a ten pigman, on má podle mě sharpness, aspoň 3. Proč myslíš? Obo mám dvakrát tyto, ale mal jsem 2 srdiečka. Ty vole, to kdyby dropnul, tak ten meč opravujeme. No. Za to, kde je za to? Kamo, jo, po ně, hej, pozri, já jsem išel ku němu a iba prostě, tu, jo, ty vole. A chápeš dvakrát, hej, mě taky malý smrát a ubere ti skoro plný život. Taky malý smrát. Počkej, já jsem chtěl vlastně branku. Ježiš, já jsem sadl na koně. Tak koně tam docela vadí už. Pojď koník, goru tě nechce. Jdeme pryč. Tyhle, my nemáme už dřevo, my nemáme nic. Jaké někdy budeme muset jít natěžit dřevo? Nechceš natěžit nějaký dřevo? Jestli koně zavrem tu do té ohrady. Tak. Tuto. Ži. Svobodně. Už tě goru nebude být. Doufám. Tě ho spáchnu do lávy, až tam bude, uvidíš. Zkusíš. Zkusím, no. Až tady nebudeš. Potom já si dám game od 1 a tento svět už nebude existovat. Bude to iba error. Já tě mám error. Ty budeš error. Jau. Ne, zase zapadá slunce. Ty pierdola. Skapája. Skapaj. Á, branko za mňa, hej, branko. Žid jeden. Do pekla s ním. Do půjdu. Taky tání. Já chci dát tu branku, ať se budeme vyspat, nebo nás tady ještě zabijou creepři.
No, půjdeme se vyspat, to zní jako nabídka, dobrá. Ale prosklatí bodky, jestli o tom nevíš. No, to je dobré, asi tam druhé, ha? Víš, já jsem se nechal tu hlínu. Proč jsem se nechal tu hlínu? Tak, dáme branku a už tam je přístup. Dojíme se v rychlosti a zavřeme se doma. Ať na nás nemůžou zlí bubáci. Protože oni nás nemají rádi. Dá se vypálit květka? Asi jdi? Jak to si dá? No to vím. Když jsi to rozbil? A on pálí železo, kde se našel. No tě, jsem byl brnčovaně. A jo, vlastně. Šmák, sorry, kolik to tam vlastně měl? 4. Jo, paráda, tak si už tak potom vem, to bude rychlovka. Měl se tady vezmu víno a... Dolanko tam kde? Co? A tam, to tam tu užitečné asi nie. A co? No to. Ujít do toho koně. O, máme Ender Pearly. Jedna asi nebude vadit. Ne, za kill. Jau. No. Ne, bež. Já. Něco má kuše darit. Piraní. Suchozemský piraní. Hej, ty mě dějí půjď. Vlád. Pojď spát. Pojď spát. To on mě rozbil podstaté, hajzo. Hej, počkej. To je tvoja. Fujky. Ne, tahle je moje. To co? Taky. A já jsem vždy spal napravo. A spal. Jaký přestaň, spí? Počkej, jsme ty se kupět. To máš kamen na těba. Spí. Na žobrak. A co on sebral si? Spí? Spíš? Spíš? Šutrem, jo? Na mě šutrem. No tak mě bude házet šutry, jo? Tak já mě bude házet šutry. Šutry do postele, to jak to slunce seno a nevím co. Šutry a šutry. Aha, to? Enderman. Tak ho zabij. Já co jsem to chtěl, já vlastně dal tam tu hlínu. Hej, pojď sem. Já ti chci pomoct, že ty ještě umřeš, kde? Kaje? Nevím. Vůbec. Yeah. Proč máš šutry a ne hlínu? Nebo máš šutry, oba si za srdce seno, jahody a šutry. Srdce seno, jahody a šutry. To je blbec. Blbec tady to. Aha, creeper. Aha, vidím ho. Aha, Enderman. Mě to je víčka. Aj toho. To je jedno. Aj to zapijem. Já jdu na toho creepera. Svině. Creeper. Alakakar. A? Mám šíp? Mrtva. A já mám šíp. A já mám. A ty mě netrefíš. To pojedou kto? Já. Fakt. Prdele. Pouchnu, tak pojď ty šmejde. Ty vole. Kde je ten druhý šíp? Kde je ten šíp? Tu. Tu by vole. Kde je? Já nevím. Je. Tu je. Tu. Kde je tam ten? To vím zase já někde. Kde tady by měl být. Já jsem tam moc dobrou, ty. Tak co jdeme dělat teďka? V ohradu máme postaveno. Máme tu nějaké ovce. Tak je zabij. Víš co? Máme nahráno 18 minut. Hele, prase. Tak to zaber. Jo, aha, nemáme mrkvu. Rukami. Máme. Je ve skladě, ne? Je ve skladě, ne? Ten krásný vesnice. Tak já ještě pod něj stojím, pak se ke mně portneš, jo? Mhm. Je tu aj slepice, že vem když taky nějak... No, slepice. Já nevím, budeme chtít. Zaberiem sít a mrkvička je kde? Přírodniny, myslím. Aha, tu. No, tak. Je tam? No, ano. Tak to vem. Aha, já tady mám CD, takže to nemusel obrávňovat vlastně. To je, aha. Kostlivec. Na Zigana. A odbouchl tam, než tady odbouchl strom. Je to odbouchnu. To já. Takže prase a slepice, tak si je vem. Tak tu máš
to tak? Jestli budem to tak No to jsem si mohl nechat, že já už mám jedny jsem měl. Zepice. Na puťa puťa puťa. Na puťa puťa puťa. Budeme mi takové kvalitní JZB. Na puťa. Kde je ta branka? Zepředu, jak je hlína. Aha. Bude z druhé strany, to je vůbec. A mohli bychom vám udělat třeba ze všech stran branky, a to nemusíme furt docházet. No tak, když jsem ještě z té strany, kde bylo to prasno, tak jako jsem mohl asi jíst. Až get wrecked. Pojď sem se pizza. Ještě to prase je stupidné, ono neví proč se zbranu. No ne, tu jste. No teda se tam... Já no, pozeraj. Já ti ho dánu pomoct nastrkat. No, je tam. Teď je pomoct s tou slepicí. Vám sem nejde. Nemá zaujem. Vláde spíš za to tvůj mrkví. Slepice. Slepice. Tyhle ta slepice tady to. Zavři to ne, aspoň teda. Ať nezdrhne to prase. Veď já ho držím. Dobrý, slepice jde za mnou. Já tě vznikám. Pojď sem. Pojď sem. Ah, výborně, slepice je inteligentní, krásně. Jer dávaj. No tak prase je tlusté. Pojď. Otevři to. No, tak to otevři. Ježíš. Ty jak já ti akorát duhnu, abys... Tak počkej, jdeme hledat další, ne? No a co já si jdem robiť? Já nevím, kam běžíš, třeba jsi mohl jíkat ze stromy. Goro, taky jsi mohl. Toto asi nemusel jako robiť, tak to na veřejnosti. Ale... To děry, ty lety jsou všade děry. Já to nemůžu, že platíš. Tady dokonce nevím, tady sapring. Tam je ovce. Tu nechcem. Máme taky ovce. Já se začím zkusím zase začít tu render distance, vidíš. A něco vidím pořádně. Čekaj si. Tak. Na 8, zatím mám krásných 50 FPSek. Tak se ukažte zvířata, kde jste. Ha, další slepice, výborně. Tak já ji vedu. Jsem. Aha, já dívím prasa. Tak ho vem. A pak ještě tak rovnou rozmnožíme, ne? Kolik máš těch mrkví? No jednu, iba pri sebe. Když tak potom domů skočíš pro druhou a rozmnožíme to. OK. No, veď... Já mám že zdám F5, zdám F5ku dozadu a pojedím takto. Jo. Ty vás tady vyhejvám díram po creeperch, ty vole. Tady bouchu do creeperu. To by asi z toho, jak bys tenkrát zkoušeli na levely, ty creeps tady. Je, tady je třetí slepice, výborně. Tady ve vodě. Pojď sem slepice. Pojď sem. Pojď sem. Minecraft, jak slepico svět. Tyhle, ta slepice je hloupá. Já ji tady udělám hej. Širokou cestu a ona prostě nevyleze. Hej, jsem hladný, mám zjistu mrkvu. Takže... Pozri, keď si dám na chojem, tak to prasa ztratím. Keď ju zjem, tak to prasa tě ztratím a budem najedený, takže... to je také dilema. Ty ta je díra, jsem to vzal z blbý strany, sakra. Doufám, že ta slepice nespadne. Je ta slepice, ty mám mě... Vás... No počkej, to byl creeper? Nebo... Jaký creeper? Ne, nic. Slepice. Tyhle ta slepice je hloupá. Pojď sem. Jsi. Já u stromu. Já jsem tě předběhl, to jsem byl dělal o mnoho. Tak, já jsem tak daleko nebyl. Já tak daleko nebyl. Ne, to prase je debilné. Ta slepice je debilní. Ne, ne, prostě... nezdrhaj. Má prostě... No dobrý, aspoň že za mnou jde. Pojď preč. Ta první slepice ta byla inteligentnější, tahle nějaká zdegenerovaná. Ne, oni zdrhají. Ty vole, jebu zdrhaj zvířata, to snad ne. Ne, to prasa zdrhá, pojď sem, pigi. Já už, já vedu slepici, tak snad to dopadne tak. Dobře. Hej, já to rozkopem tu bránku. No a zdrhnej to druhý, viď? Ne. Taky nám ale potom vrátíš. Slepice. Hej, to prasa je debilné. Ty vole, zdrhaj to druhý. Mě zdrhá na moje, na mě. A mě zdrhá slepice. Kde je ta druhá slepice, jo tam. Pojď sem. Výborně, prase ještě tu slepici. Vrať tam zatím tu bránku. No, veď už je. A zavři. Já si potom otevřu. Tak, a kde jsou ty dvě slepky další? Kde jsi jich ztratil? Jedna bá ve vodě v nějakým jezírku, jak si ji najdi. Chceš semínko? Mám. Jo. No nemám, slepice. Ale už budem mať. Už mám. Slepice. Jezírko, asi tu? Někde vzadu za těma stromama to až bylo, takže tam ne. Dobrý, aha. Máme slepici. Máme rozmnožit ty slepice? No. Tak jo, pojďte sem, holky. A udaj cenzuru. Neboj. Holky. Takže jedna, tu. Druhá. A pojďte, udělejte kuře.
A máme kuře zekir. A já to mám ještě jedno. Houba, houba, houba. A já mám ještě jedno vajíčko, ale bohužel se nic nenarodilo. Ale to my máme malý kuře. Já už vidím dalšího. Ale bylo tam iba jedna, to další nevím kde. Ve vodě byla nějaká, tak tam byla jenom jedna právě. Já jsem jednu vedl a našel jsem tam druhou, kde jí máš? Ne, já mám tu. Já jsem už mezi stromami. Jo, hej, pojď sem. Tak jsme se nějak minuli. Já jsem ještě právě dozadu do planin, počkej. Je tu ještě něco, tady toho moc toho není, tyjo. Co mě to vždycky tady toho bylo hodně. Třeba krávy ještě jsem neviděl hodně dlouho už. No. Jsme tady všechno na krávy zabíjali blbci a tady nemáme nic. Tady je les, mám klasický les a další slepici. A tu už asi brát nebudu, nemáme tři. Mám ji vzít nebo ne? Nevím. Tak já ji tady necháš, tak se pro ní. Prase mám další, v tom lese je další prase. Ale nemám no, to. Tak počkejte prase, to jdem domů. A roznošiliš tak. No. Takže tady to prase teda, mám jít od něj nebo tady chceš se ke mně porknout a dojít si s ním? Tak to je daleko, to už nechat tak vidíme od každého dvě, no tak to stačí. OK. Tak já ještě zkusím najít nějaký krávy. Když by tady byl. Kdyby jsem jich nechal tak 10 a potom by som vždy tak 4 dal dole a potom by som jich zase rozmnožil tak. Jasně. Aby to bylo nějaké taky. A můžeme udělat takovou výpalovnu. Že prostě budeme prostě házet do lávy. Aha. Já mám šíp. Od asi ze kdy, viď? Co dáme to? Jo, to je kuň a myslím, že to je kráva. On to je černobílej kuň. Tak, já jsem tady už teďka v nějaký poušti, je tady další, jsou tady další dvě prasata. No, pouště prasata. No tak mu řeky, u takový vezírka. Ty vole, tady to vypadá celkem hustě, se potom mrkní na video. Ty vole. Creeper. Kde? V té jaskyni, kde jsme bývali někdy. Tak ten šip pojde do těba, kamoško. A zomreš. Jsem chtěl na těba vystřelit, ale tak. Zap ho. A já se k tomu asi brzo portnu, protože zapadá sluníčko a mi se nechce vracet. Neportněš. Portnu. Nesmíš. Můžu. Tě zabijem. Nezabiješ. Pojď prasiatko, hop. Ty mě už zase odchází brnění. Hop. Tam mám malé. Tak mám velkou hlavu, tělo malé. Hej, vidíš tu. Já tu do té ohrády nahádžem torčky. Aby jsme jo, to nemali dobrý, aj. To je dobrý nápad, vidíš. Aby jsme nepestovali aj creeperů. Tu nabehne, že ti odbuchne polku zvierat. Viděl si Vedryho a Jokera? To je kit. Ne? Pestovali si krávy. A mali pri dome prostě krávy, tak tu v ohrade mali. A mali tam asi 10 kráv a creeper jim tam spadl. A buchlo to a úplně iba také meso z toho vyhodilo. Můžu si to představit, tak dobré, jak jsi osvícený, ne takhle? Aha. Co? A víčka. To nám očaruje nám dom, cigánka. Tu je nějaký fialový efekt, z ní úplně vyletěl, jak jsi zabil. A tady jdu malinko no. Osvítit. Tu mám cestu. Goldstone. Tyto stromy bychom mohli dát dole, ne? Či to jsou vianočné? Tuším, jak to udělat. Tak tento asi ne, ale tento vyzerá jako vianočný. Tu máš darček. Mej toto. Díky. Aha, zombík. Hej, já si nemohu veliť, zkusit. Skeletík, těba tak rád vidím. Ale já už budu muset jít, tak to je. Lecha, pavouk za tebou. Na tebou pavouk. Ne. A zombík zombíček, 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 malý zombíček. Tak pojď, Jakir, velký konec, já už budu muset jít. Pička. Počkej. Tak co? Tak třeba zítra. Dobre, já mám těch zombíků, ještě tu vykilím. OK. Ty o tady jich je dost. 4 tady jsou, další 2. Jeden. Druhý. Dobré, můžem to ukončit. Počkej, ještě creeper jde po mně. Můžem? No, počkej. Tak pojď dovnitř. A zavři. Můžem? Jau. Sorry. Kdy, jak mi to tady pronešek ukončíme, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnotení přečteme a zase někdy, ahoj. Čus.